Ahoj a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Uh, min v minulém videu jsme si zrecenzovali tento stroj, byl osmičkový francouzský prémiový tank AMX CDC a uh, v tomto videu se teda podíváme na moji první ace bitvu a na takovou opravdu damageově povedenou bitvu, kterou jsem s tímto strojem zahrál. Uh, nacházíme se na mapě pouštní písky. A samozřejmě, jelikož jsem střední tank, dosti pohybilej střední tank, tak jsem se rozhodl jet sem do prava, do té pouště, kde právě krásně využiju například Gun Depressy. Naše pade 4 trošku nepříjemně najolovala mezi nepřátelskýho Pantera 2 a T-54, s tím, že já jsem tu nepřátelskou 54 dingl dozad, to byla trochu smula. No, ale tady už jsem té 54 čtyřce se rozhodl, že jí pomůžu a budu třílet toho Panthera. tady jsem si řekl, že dám ránu do té T-54 a tady jsem do ní chtěla druhou ránu, bohužel zepředu jsem ji nepenetroval. A jelikož jsem tady momentálně sám, tak potřebuju ujet. Uh, přičemž tady krásně je pohyblivost toho stroje, že jsem neměl problém ujet. Tady jsem měl hodně šťastnou ránu, že jsem z otočky za jízdy, když jsem koukal dělen dozadu, tak jsem ho trefil do boku, vlastně přímo pod věž, když nejížděl na, na, tu dunku. No a nyní už se tady objevily ty naše heviny, ten náš Conqueror, to naše STčko a já jsem si řekl, že tu 54 teda tady už není rašnu. Ona nicméně se snažila utéct, já jsem jí dal ránu, nebyl jsem sám kdo jí dal ránu, stražilo se jí přes tisíc HPček, A tady se objevil Boris, nabil jsem si hečko, že mu dám hečko a zbytek doramuju, takže to pomohlo, zramil jsem ho za nějakých 350-60 HPček, což se hodí. Tady budu zkoušet ránu na tu TP4, bohužel jsem jí netrefil, tím pádem ani nezabil. U naší báze na kolejích uh, se nám objevila IS-8, není nic jednoduššího než jít dát ránu, vysoká penetrace tohoto stroje zajistí, že uh, ten stroj probiju i na, i na takhle větší vzdálenost, ačkoliv IS-8 je z boku docela, docela není to, takhle není to nejjednodušší probíjet. Rána do boku a T-15 není nic jednoduššího, a nyní tady zakončím tu T-54, která tady na, na mě jaksi nedbala, což se jí stalo osudným. Uh, nyní tady, jelikož tento stroj má 10 stupňů deprese, což je hodně, tak tady můžu na tomto nájezdu. Uh, teď se tady spotne ta, uh, to AT a Goldem, abych měl jistotu, že ho probiju. Tak ho budu střílet. Zaposlil jsem si Adrenalin, uh, druhá rána do boku to už bylo teda AP, no a třetí ránu jsem nestihl. Ty si tam spotne i S8, právě teďka budu praktikovat to, o čem jsem začal mluvit před chvilkou. Mám dobrou deprese, tím pádem si můžu sjet. Tady na ten nájezd, vlastně na ten vagón a přes depresi tady můžu střílet tu IS-8 vlastně pod těma vagónama. Šťastná rána na AT-15, tato rána nemusela klidně trefit, nicméně trefila. Díky přesnosti tohoto děla, že nebyl problém. A díky přesnosti tohoto děla pak netrefím takhle domířenou ránu, ale co se dá dělat. Tady to zalítlo asi na vrchní plat, případně to mělo trošku nižší ní, penetrační rol ta rána, ale nevadí. Rána do IS 8 s detrekem, takže teď by bylo ideální, aby do ní e, naši dali nějaký damage by byla trekla, což se nestalo, takže Sputnik damage se nekonal, ale nevadí. Druhá rána do IS 8, e, teďka třetí rána do IS 8 a nyní už byla doražena. E, no a ještě zbývá s 75 5 mě napadlo, že celou bytu nesvítila, že bude AFK. Já se teda rozjíždím se svým silným motorem e, na nepřátelskou bázi, podívat se, jestli tady ta S75 skutečně je. Nicméně po chvíli se zjišťuji, že tu není. A tím pádem vylučovací metodu, kde může být. Někde u naší báze ne, tam jsou naši. Někde na enemy bázi taky ne, protože já, já jsem tam byl na tom přejezdu a spotl bych to. Takže jediná šance byla, že je tady. Nabal jsem se Adrenalin, dal jsem jednu ránu. A uh, nyní se pokusím jít dát detrek, abych měl do ní opět nějaký ten spotting damage, což se mi podaří k tomu ještě zapálit. To byl docela jackpot této hry, on se neuhasil, stihnu do ní ještě jednu ránu. A náš Boris uh, pak tento stroj devítkově zabije. Um, byl to teda Mko, High Caliber 5017 damage a ten výjelek 130 000 rubího a 178 000 čistý bez jakékoliv mise. Tenhle stroj je úplně brutální na to vydělávání, jak už jsem zmínil v té recenzi. Jsem první na damage a e, i moje efektivita střelby byla celku pěkná 24, 22 a 20. E, něco přes 360 Spotting Damage. Tak jo, tak já doufám, že se vám tato lepší bitva s cd líbila. Určitě se můžete podívat také na tu recenzi, e, jejíž nebo odkaz na to video, nyní vidíte na obrazovce. Uprostřed je tlačítko odebírat. Uh, pokud nechcete přijít o další videa z mé tvorby, pokud se vám líbí. Můžete se rovněž taky podívat na nějaká další videa, které právě vidíte na obrazovce, ať už to jsou například replaye s novýma uh, francouzskýma Hevinova. Já vám ještě moc krát poděkuju za sledování a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj!